하루 시키면 그러면 하루 시키? 아 고야 미 예? 아 빠빠 하루 시키? 빠빠 하루 시키? 나 아빠 내가 하니 Prosím vás. Tady z těch ten první dvou řad, je tady někdo, kdo by se mu chtěl zatančit? A to ještě někdo. O, hele, bude to jednoduchý, tak jdu toho nebudu. Chceš ti někdo se s náma zatančit? Tak pojď, pojď. No to je nepořádný pokles. Pojď takhle napravo. Počkej, počkej. A vy, i když sedíte, tak můžete tančit s náma. Takhle si stoupněte, jak se jmenuješ? Gabina a Davide! Gabino! Davide! Takhle si stoupněte! Dokole, dokole, takhle. Vy stáníte takhle, vy jdeme, takhle buďte úplně úplně. Vy můžete s náma, jo? Vy sedíte, takže vy jak máte taky ona. Vy dáte takhle ruku. Podal rameno na druhou stranu. Na druhou stranu. Já všichni jste slyši, neříkám vpravo, ale moc říkám, že není vpravo. Ale tam, tam. Takhle. Dáme taky ruku takhle. Vpravo, vy vlevo. A na čtyři, jo. 5, 6, 7, 8. Raz, dva, tři. 8, jdeš dolů. Chápeš? A raz, dva, tři, čtyři, pět. Zavede se šprej, to dáš. Vy můžete s náma, a to právě písnička, do který to zaspíváme, tak samozřejmě to je jasný. Ale během těch slov to bylo refrén, a vy během slov mezi tam čítě, berte do něj útkou. Což to bylo? Jdeme na to, připravte se. Na ně, tančíš na ně, já mi to taky odpěříš.